dospělé. Dneska večer to tady bude veselé. O jedné pohádce pravdu se dozvíte. Řekne vám to, co ještě nevíte. Když jste ještě malí byli, rodiče vám vyprávěli. Ovšem trošku zkresleně a dle jejich obrazu upraveně. To, co vám povíme, se skutečně stalo. Když si u nás v Housku se to událo. Nechceme ovšem na nikoho ukazovat a dotyčné osoby prozrazovat, proto jsme jejich jména upravili, aby jsme jejich ega zranili. Víc už nelze říci slovy, to se musí vidět na vlastní kůži. V jedné malé houskovské vilce se král s královnou oddávali něžné chvilce. Chvilka to byla sice maličká, avšak vznikla z toho holčička. Jenže královně nebylo kluk, že to není malý kluk. A tak krámle vzala a s bohem králi dala. Nechala mu na krku malou, výbeznou sněhurku. Thank you.
17. vypadá asi. Thank you.
Hej, Tomovku! Sněhurku si i hned oblíbili. Rádi by se na ní všichni vystřídali. Byli to ale workoholici a nejvíc ze všeho milovali práci. Rozhodla se sama ji zahubit a navždy ji ze světa ztratit. Z jednoho jablíčka odpadla. Hrobeček bude se kopati, kluci už chystají lopaty. See you.
se do práce a odcházím z toho. Mám skvělou ženu.